Dobrý den, jmenuji se Aneta Loncová, je mi 17 let, prvním rokem studuji na střední škole obor cukrář. Pocházím z Ústeckého kraje a jsem moc ráda, že se můžu této soutěže zúčastnit. Zaspívám písničku Na jedné lodi, která byla složena pro charitativní projekt Kuře pomocte dětem, pro soutěž, která letí. Možná říkám to, co dávno víme, znělo tu spousta dobrých slov, ani rýmu nevylečíš rýmem, ani písní snad, kterou zkusíš hrát. Všichni půjdeme na tý samý lodi, napřídi žlutý pírko má. Každá pomoc se nám tady hodí, kolem ostrých skal poplujeme dál. Sám někdy potřebuješ záchranný kruh, hůř někdy je a někdy líp. Dál budem plout, co na tom že na stařbu znamením věc, nechme se vést. Nebylo a nebude to jít, už dávno co je světem svět. Nepomůžou slova, jenom činy, jen tady a teď je ta odpověď. Sám někdy potřebuješ záchranný kruh, už někdy je a někdy líp. Dál bude plout, co na tom, že na stařbu znamením věc, nechme se vést. Nejsi na to sám, neměj strach, já to moc dobře znám. Sám někdy potřebuji záchranný kruh, už někdy je a někdy líp. Dál budem plout, co na tom, že na stařbu znamením věc, nechme se vést. Sám někdy potřebuji záchranný kruh, už někdy je a někdy zaspívám písničku Lehkost od Anety Langerové pro soutěž, která letí. Rubínovou tmou tam na druhý břeh rozvrhni dům sny po tvých bude za pár let.
hřebení jistě. Pana měsíční dům, zvíšky se jim drahý den. Až tam rozběhnou se a nemyslej, co s námi bude za pár let. Rozběhnou tichá.